Víte, jaký biblický text je heslem tohoto Medimpunktu? Pamatujete si na biblický text, když jste se přihlásili, který byl napsán přihlášce nahoře dříve, než jste vyplňovali ten Google formulář? Nikdo? Musím říct, že taky já, taky ne, takže, ale proto jsem si říkal, že ano, byl tam text a ten je velmi dobrý a v tomto duchu se právě se tady odehrává a proto bych chtěl, abychom si ho našli a to je Filipským 2. kapitola, Filipským 2. kapitola od 1. do 5. verše. A dovoluji si ho přečíst. Filipským 2. kapitola od 1. do 5. verše. Je-li tedy nějaké povzbuzení v Kristu, je-li nějaké potěšení lásky, je-li nějaké společenství ducha, je-li nějaký soucit a slitování, naplňte mou radost a smýšlejte stejně. Mějte stejnou lásku, buďte jedné duše, jednoho smýšlení. Nic tedy nedělejte se soupeření ani s ješitnosti. Nýbrž pokoře pokládejte jeden druhého za přednějšího než sebe. Nevěnujte pozornost každým vlastním zájmům, nýbrž každý zájmům těch druhých. Mějte tedy v sobě to smýšlení, které bylo i v Kristu Ježíši. A potom to pokračuje, jak se Pán Ježíš ponížil pro nás, abychom my mohli být spasení. Že se Ježíš stal chudým pro nás, abychom my mohli být bohatí a tak dále. Díky Pánu Ježíši máme naději, díky němu, díky jeho oběti, díky jeho ponižování vůbec tady sedíme. A máme nějakou možnost sloužit v Božím díle. Takže to je to poselství pro naše setkání. A co nám tento text hovoří? Jak to můžeme prožívat v praxi? Jako pro mě je to jako velmi zajímavé, co tady čteme, jo? Že máme mít společenství ducha, soucit, slitování, takže máme mít stejné smýšlení, stejnou lásku, máme být jednoho smýšlení a hlavně nemáme soupeřit a máme prostě předkládat toho druhého jako přednějšího než samého sebe. To je to, co čtu tady mezi jiné, těchto řádkách. A víte, co mě napadá? Tento verš nás vybízí do něčeho, co je úplně opak toho, co nás učí svět, škola, společnost a dokonce církev. A to je ta oblast překládat druhého za přednějšího než sebe a nesoupeřit. A jsem si říkal, to je zase to, co Ježíš říká v té modlitbě v Janově 17. kapitole, abychom byli ve světě, ale ne z tohoto světa. To znamená, abychom byli prostě úplně jiní než celý svět, než celá většina. Jo, to je prostě to, co čteme i tady. Jo, hned jsem si uvědomil, v tomto světě, víte, jak to funguje, už to začínáš, různé soutěže, soupeření a tak dále, a soupeříme proto, abych já využíval svou sílu a své dovednosti. Pro co? Abych porazil toho druhého. Tak to funguje ve světě. Všude možně. A víte, jak to funguje u Pána Ježíše? Ten je největší síla, že jo? Prostě ten nejsilnější dnes ze všech má největší moudrost. A víte, jak funguje Pán Ježíš? On využívá svou sílu a svou moudrost, svoje dovednosti proto, aby pomohl nám slabým lidem. A ne proto, aby nás porazil. To je úplně opak toho, než jsme vedení, jak ve škole, ve světě a dokonce v naší církvi. Pathfinderu to začíná už druhým směrem, který nás nepřipravuje. To myslím, říkám teď to velmi otevřeně. Protože vždycky, když máme soupeření, tak už přemýšlíme, a právě když se porazí druhé, už o tom, jak můžeme právě porazit toho druhého a v misi jde o to, jak můžu získat druhou osobu pro Pána Ježíše, jak můžu sloužit těm slabším, jak můžu právě být napomocný těm slabším,
těm, kteří právě potřebují tu pomoc. Dokonce boží anděle, jsou oni silnější než my nebo ne? Rozhodně silnější, stačí jeden anděl a víme, co stalo, jo? Co se stalo, když Ježíš byl zkřížen. Známe ten příběh, jo? Ten kámen byl odvalen. Jo? Prostě jako malý kamínek, jo? Čup stranou. Jo? A ti anděle, čteme v Biblii, jsou sloužící duchové pro nás, kteří máme dospět do spásy, kteří máme být spasení. To znamená, že i boží anděle nám rádi slouží a nám slabší, nejslabším se všech. A víte to, myslím si, že to už se souvisí, protože naše akce se jmenuje Mission Camp. A Mission Camp znamená, že my chceme jít příkladem a vzorem, abychom odvedli lidi od soupeření a soutěží a abychom je vedli ke službě. Protože když my v církvi děláme soutěže a soupeření, připravujeme mládež na to, aby nesloužila, aby nebyla schopná konat misi. Tak to prostě funguje. A my musíme prostě přemýšlet, teď to říkám nám, organizátorům, velmi otevřeně, na základě té Bible, co chci dělat v církvi. Chci pýtat jenom pro sebe ovšat hlavičky, nebo chci získat druhé lidi. A tak to záleží na tom nastavení. Proto jsem rád, že bylo vybráno tento, že byl vybrán tento text. Právě tento text jako heslo. A vím, že prošla pro některé tyto myšlenky jsou úplně nové a radikální. Já už o ně řeším více než 10 let v mé hlavě a pořád to řeším a posouvuji to na základě mnoha příběhů a příkladů. Klidně si o tom můžeme bavit, kdybyste chtěli. Ale teď je otázka. Bůh využívá svou sílu a své dovednosti pro to, aby se prosadil a oslavil Bůh. Prostě já, když já překládám toho druhého za přednějšího než sebe, chci, aby ten druhý měl větší požehnání, aby ten druhý měl větší sílu než já, aby ten druhý měl větší dovednosti, aby ten druhý měl větší užitek než já. Příklad s jedním bratrem, dokonce sedí tady, že to je chlapská záležitost a říkám to, dříve než jsme si dali páku, tak jsme si říkali, že bratře, já ti přeji, aby jsme silnější. A on taky ne. A prostě, takže jsme si, víte, to je pak o něčem jiném, jo? A je ten větno na dřevuce a tak jo, takže to bylo tak jako v pohodě, jo, ale prostě mi se to líbilo, když člověk dělá přesně i takové věci třeba z lekrace, ale ne se soupeřivosti, jo, chápete tu myšlenku, dovolil jsem si podat tento příklad. Takže to znamená, že se neporovnávám s druhými lidmi, když překládám druhého z jako přednějšího než sebe, neměřím se s druhými lidmi, neporovnávám se s druhými lidmi, ale porovnávám se s Bohem. A když se začínám porovnávat s Bohem, tak vidím, jsem takový malý, takový chybující a Bůh je tak dokonalý, to vždycky budu mít prostor k růstu. Víte, když se začínáme překládat jako my za přednější než ostatní, tak my borci si myslíme, jo, ten na to nemá a všechno budu dělat sám. Ale každý někdy začal. A zase ten, který třeba není borec a má nízké sebevědomí nebo nižší svědomí, sebevědomí, ten se zase cítí takto. Ach jo, zase ty jsou takový šikovný, oni se rádi nechají, oni se rádi se sami baví a sami si rádi poslouchají a tak dále. A já stejně k ničemu se nehodím a nikdy to nebudu a tak mám nízké sebevědomí. Tak asi se každý našel v určité skupině. Jo, více méně, jo, nevím, kde jste vy, já znám z těch prošitků prostě to obě skupiny, jo, jedné jsem špatné, jedné dobré a dobrý, jedné jsem špatný, jo, a tak to je. Prostě, ale víte, co něco zjišťují, všichni lidé jsme rovní a stejní, protože všichni něco musíme, to mi říká moje maminka. Vždycky si říká, maminko, musí mi to a to. A maminka, víš, jedno musíš, zemřít.
Někdy, jo? Někdy, to prostě bude někdy. Takže tím je chtěla, jako když jsem byl malý, ukázat, že pak nic nemusím a že někdy ten život i končí, jo? Tak, jo, ale víte, tak jsem si uvědomil, když se najdeme Lukáše 11. kapitolu a 5. verše, že tam, ten příběh se mi hodně líbí, a protože tam nejdřív se učili, učeníci zeptali Pán Ježíš, Pán Ježíš, jak se modlíš? To je tak hluboké. To, je, to bylo ještě silnější, než se modlila Elbajtova. A už když se modlila Elbajtova, tak lidé se rozplakali. Jo? Lidé se obrátili během jejich modlitev a tak dále. Jsou i některé oči, jako očití světkové a tak dále, kteří to zažili. A když už se dostalo u Elbajtova, tak jak to bylo u Pána Ježíše? Jo? Když on se modlil. Jo? A škoda, že není žádné YouTube video o tom, jak se modlí Pán Ježíš. Nemáme ty nahrávky 2000 let pořád, jo? Ale myslím si, že učedníci mějí otázku, jo? A teď Ježíš říká taky podobenství od 5. verše. Překrývím, Lukáš 11. kapitola od 5. verše. Někdo z vás bude mít přítele a půjde k němu o půlnoci a řekne mu, příteli, pojď mi tři hleby. Proč o půlnoci on spí, jo? A on prostě přijde. Je to jeho přítel. Je to dobrý vztah, který existuje. Už mezi těmi kamarády a sousedy. A on říká, protože já potřebuji ty tři hleby, protože můj přítel přijde ke mně z cesty. Aha, ok. A proč? A nemám, co bych mu předložil. Cože? Nemáš? To je v Orientu velká hanba, když nemáš co nabídnout. A on říká, ano, mám problém, musím sloužit, teď musím misijně sloužit, musím něco dát, ale nemám to. Takže proto duch sousedový, jo, a ještě ťukám na ty dveře a ten soused dodává, ne, ne, jo, ale já mám potřebu, já musím teď to dostat. Nemám to, nemám to. A možná jste se taky cítili. Pane Bože, já nemám na tu akci, nemám na tu anketu venku, nemám na svět, nemám na to, abych taky stál. Nemám lepší voda, nemám na to, aby sloužil. Cítili jste si někdy tak? Nebo cítili jste si jako laodicejská církev? Jsem bohatý, všechno mám, úplně bez vah. Jsme naprosto spokojní. Víte, tak se cítí často naše církev. A je to lepší, když se cítíme vítí. Když se cítíme, že na to nemáme, protože tehdy můžeme dostat úžasný dar. Protože čteme dál od 19. jako Ježíš říká od 7. verše a on zevnitř odpoví, neobtěžujme, dveře jsou již zavřený a mé děti jsou se mnou na lůžku, nemohu stát a dát jí to. Pravím vám, i když nevstane a nedá mu kvůli tomu, že jeho přítel, to jeho neodbytnost se zvedne a dá mu vše, co potřebuje. A já vám teď pravdu. Žádejte a bude vám dáno. Žádejte a nalezněte. Tručte a bude vám otevřeno. Neboť každý, kdo žádá, dostává, kdo hledá, nalézá, tomu, kdo tručte, bude otevřeno. Což je mezi vámi takový otec, že když ho si požádá o chleb, podá mu kámen, nebo o rybu, že mu místo ryby podá hada, nebo požádá-li o vejce, podá mu štíra. Jestliže tedy vy, ať jste zlí, umíte svým dětem dávat dobré dary, čím spíše Otec nebe dá Ducha Svatého těm, kteří ho žádají. Takže Ježíš tady to zavrcholí Duchem Svatým, že to je ten nejcennější dar. My nic nemáme. Nemáme co dát. Nemáme čím sloužit. Jsme naprosto prázdné džbany. Nic nemáme. Ale Ježíš všechno má. Ježíš má bohatou pokladnici. A on říká, ano, Sebastiane, já vím, že nic nemáš, vím, že na to nestačíš. A jsem rád, že jsi na to přišel, že jsi slepý, chutý, mizerný, prostě, že nic nemáš, protože já všechno mám, ale já potřebuji, abys byl pokorný, abys byl naprosto krásný, abys to viděl, protože tehdy tě můžu naplnit Duchem Svatým, můžu tě naplnit, aby tam nebyla tvoje pýcha, která
prostě působí, že nemůžu skrze tebe působit, ale aby tam bylo tvoje, aby tam byla pokora, abych já, pan, jako Ježíš se mohl postavit, protože ty, Sebastiane, nikoho nespasíš, no já můžu spasit. Ty nemáš život, Sebastiane, ty jsi prach, ale já, Ježíš, jsem prahem života. A já, když já něco řeknu, tak se to stane. Když ty něco říkáš, Sebastiane, tak se nic nestane. Jeden rozdíl. Víte, a tak to je. Proto Ježíš nám dává Ducha Svatého a dokonce to slovo žádat, když žádáme Ducha Svatého, napsáno v úpěhovém tvaru řečním, to znamená, můžeme pravidelně žádat od Ducha Svatého. Vícekrát denně, minimálně jednou denně. Nejen ráno, ale i v úpěhu dne. Zase, Pane Ježíši, ty si to zaslíbil, ten největší dar, prosím tě od Ducha Svatého. Ježíš říká, že bez Boha nezvládám nic, 0%. Jan 15:5, neboť bese mne učinit, nic nemůžete. Co znamená nic? 90,8%? Ne, 100. No, to znamená bez Boha naprosto nic. Ale jak často začínáme bez Boha a potom si uvědomují, já jsem se ani ještě nepovolil. Ani jsem to ještě Bohu neodostal. Už myslím, nevědomky, jo, já to na to mám. To je Laodicejská církev. Já na to mám, jsem bohatý. Ale Bůh chce, abychom si uvědomili, že opravdu nemáme nic. Jako ten soused. Jo? A říká proto, já potřebuji ten chleb života, já to nemám. Ale, já vím, ke komu můžu jít. I o půlnoci, k Pánu Ježíši. Jo? A v čase a v ten čase můžete hned utíkat k němu, načerpávat v jeho slově a na modlitbě. Můžete prosit od Ducha Svatého a potom budete vyzbrojeni Pánem Bohem a můžete sloužit. A tak máte jedno dobrodružství s Bohem za druhým a jednu zkušenost za druhou. A uvidíte, jak Bůh je reální. A ještě Filipským 4. kapitola 13. verš říká, všecko mohu v Kristu, které mě posiluje. Zase silné zaslíbení, protože co znamená všechno? Všechno je všechno. Tam nic není vyhrazeno. To znamená, všechno mohu v Bohu, které mě posiluje, protože já jsem slabý, já na to nemám. Ale Bůh na to má. Co to znamená pro nás? Myšlenkem je čí akce? Boží nebo naší? Boží, že? Jestliže Boží, tak co to znamená? Bůh chce působit skrze mě, skrze každého z nás. Buďme proto velmi pokorní. Bůh svěřuje tuto akci otcům nebo slabým lidem? Slabým lidem. Že? My jsme velmi slabí a chybující. A to smělo z našich skupinek. Možná, že se věci budou kazit na myšlí kempu, protože nemáme tolik zkušeností. Ale my máme doufat Hospodina, který vyváží a opraví naše chyby, slabosti a nedostatky. I Duchem Svatým. Nikdy nezapomínejme na modlitbu. Když jsme slabí, chutí, slepí, chybující a tak dále, tak v modlitbě k Boží oslavě získáváme moudrost, sílu a pomoc z hůry. Je to moje zkušenost, jinak bych nemohl fungovat na misijní škole. Misijní škola pro mě je úplně celá činnost mimo mou komfortní zónu. Všechno, od začátku ke konci. Rád jsem radši z pozadí, ale nebyl popředí vůbec. A všechno dělám jenom v závislosti na Bohu a všechno, co vám říkám, to já potřebuji fakt každou hodinu, protože jinak bych v té službě selhal. A to znamená, jenom modlitba se za zlíbení, to mě v službě udržuje a to budu udržovat vás. Když začínáte vyhledávat za zlíbení, modlit se podle toho, když chcete, tak na kanálu Misijní škola Eden je celá přednáška o modlitbě se za zlíbeními, která vás může inspirovat. Ale to je podle mě to tajemství duchovní síly. Když s lidské síly pracujeme pro Boha v jeho sílu, protože naše lidská síla je omezená. Ale důležité je, aby Bůh působil skrze nás. Chceme, abychom se sjednotili v duchu, než tato akce začne. Proto nabízíme i prostor společným modlitbám. A to ještě krátce to prodloužím, protože to už vám představit teď.
To jsou dvě akce, které máme naplánované a tady jménem duchovního týmu to můžu představit, jo, co plánujeme. A doufám, že se natchnete tím, protože plánujeme, aby tato akce byla opravdu duchovní, právě v tomto smyslu, co jsme teď viděli, abychom nesoupeřili, abychom byli připraveni na tu službu i druhým lidem a abychom byli v takovém duchovním nastavení, aby Bůh nám mohl žehnat. Víte? My jsme si říkali, že ve dvojici se to táhne výborně. A když prostě studujeme knihu, kterou buď mají vaše rodiče doma v tištěné podobě, anebo ji můžete dostat online podobě, ale teď se ji nedá koupit. Online připravuje nové rozšířené vydání. To je kniha, která teď způsobuje největší počty křtů celosvětově. Jo, o tom jsem kázal v šuperku, kde tam si to můžete poslouchat i čísla. A to je kniha, kterou napsal člověk, který ani nikdy nechtěl napsat žádnou knihu ve věku po 80. Takže to je kniha od Ducha Svatého, od Duchu Svatém. A ta se jmenuje Kroky k osobnímu oživení. A to je kniha, která pak mění životy lidí. I budou i dva řečníci workshopu z Německa na Mission Campu, pravděpodobně. A ty dva taky prošli díky té knize obrovskou životní změnu. A cíl je, abychom se všichni, kteří jsme nějakým způsobem do Mission Campu zapojeni, předstihu Mission Campu modlili a pokoušili se před Bohem. A to by mohlo vypadat následovně. Tvoříme dvojice, anebo i trojice, když dvojice nevyjdou, třeba i teď tam melting potu. Společně studujeme tu knihu Kroky k osobnímu oživení v té trojici, nebo i trojici. V češtině můžete to číst, ale můžete i v angličtině, když chcete, anebo můžete v němčině, když někdo má na němčinu, nebo v španělštině, pokud někdo má na španělštinu. Je to hodně v mnoha jazycích. Jo, a stačí to stáhnout z webovky, takže vůbec ani nemůžete to ještě cvičit v cizím jazyce, který vás baví. Jo? A společně se tak můžete modlit a scházet se a říct si, co vás zaujalo v té knize, co vás oslovilo, nebo kde máte otázky. A můžete se tak duchovně nakopnout a povzbudit se a společně se modlit za tím myšlíkem. A ještě právě chceme, aby byl sdílený Google soubor modlitevních prosb. Tam vy můžete napsat prosby, díky, a všichni to uvidí. A tak bychom byli propojeni jako celý tým myšlíkemu na základě sdíleného Google souboru modlitevních prosb a díků, který bychom měli. Takže to by trvalo prostě od melting potu do samotného Mission Campu. Prostě, že každý může ve své rychlosti tuto knihu přečíst, vím, že někdo doma přečte na za jeden den a někdo, jak vás mám, znám, a někdo třeba je detailista a jde do hloubky, ale doporučuji nejen tu knihu číst, ale zapsat si. Protože to nejvíc pak pomáhá lidem, když si zapisujete ty biblické věře a studujete ty věře v kontextu. Další bod je 10 dní modlitev. To je inspirace i z GYC. Ale i všeobecně hodně akcí bylo hodně požehnané, když předtím byly velice požehnané ty akce, když předtím proběhlo 10 dní modlitev. To znamená, my máme úžasný materiál o Duchu Svatém v češtině a to je 10 dnů roku 2021 s titulem Hledání oživení. A návrh duchovního týmu je, abychom to udělali v první polovině března. To nebude jenom pro tým Mission Campu, ale i pro účastníky. Abychom to propagovali v sociálních sítích a tak dále, aby se všichni mohli připojovat. A toto setkání by trvalo každý den jenom 30 minut, prostě s přivítáním, shrnutím poselství, někdo by to shrnul, poselství daného dne, potom bude 15 minut modlitev v ústních místnostech na Zoomu a potom 6 minut ještě sdílení, díků vstání krátce. A takže není to nic dlouhého, ale něco, kde si můžeme ten čas udělat,
a být u toho a modlit se ještě společně před tím, dříve než začne modlitevní týden mládeže právě. A v modlitevním týdnu mládeže bychom mohli pokračovat už v těch modlitbách, které jsme začali v rámci 10 týdnů modlitev. Takže ten návrh, jak můžeme právě se zemknout na modlitbách a považovat i druhé za přednějšího než samého sebe, je právě ta duchovní příprava k osobnímu oživení ve trojicích nebo trojicích, kdybychom si to probrali, plus ještě 10 dní modlitev v první polovině března. A věřím, já musím vám říct, že jsem to probral těch 10 dní modlitev částečně před GLS Europe. A nikdy jsem duchovně nebyl tak připravený na žádnou akci, jak na ten GLS. To byla moje zkušenost z těch 10 dnů. Sám jsem to vnímal na sobě a byl jsem tak duchovně naladěný na ten GYC, jak jsem si to přál na všechny akce. Ale často jsem přijel na ty akce tak rozmužený a prostě ve stresu. Ale na ten GYC jsem přijel úplně jinak. A to bylo díky těm 10 dnům. A to je moje osobní zkušenost a proto vás velice zvu do toho a povzbuzuji, abychom to společně udělali. A to ne já, ale to byl nápad fakt duchovního týmu, kde jsem požádán, abych to v rámci toho vám představil. Ještě bych chtěl ukončit jedním biblickým textem. To je v listu Koloským, v 3. kapitole, ve 12. verši. Tady, to je pro mě důležité zaslíbení, které užívám každé ráno, protože vím, že nemám pokoru, přirozeně, že nemám dobrotu, že nemám slitovní soucit, že nemám trpělivost. A víte, tento verš v Koloským v 3. kapitole ve 12. verši, tam se píše, oblečte se tedy. A když se mám oblec, to znamená, že to nemám. Já potřebuji to říct, verši. Oblečte se tedy jako vyvolený Boží svatý a milovaný, slitovní soucit, dobrotu, pokoru, vlídnost a trpělivost. Máme se oblec. Do pokoru, do dobrotu. A já prosím, Pane Bože, dej mi dneska zase svou pokoru, svou dobrotu, svou svítový vcouci, dej mi svou vlídnost, dej mi svou trpělivost, já to fakt nemám a potřebuji to. A pozoruji, že Bůh to rád vyslíká, jo, že to dává. Prostě i to o to bych chtěl nás požádat, abychom se takto modlili přímo, jo. O tyto vlastnosti, aby to účastníci myšlíka povíděli na nás. Říkám se své zkušenosti k závěru, je to krásné, pokojné a osvobozující, když každého jenom Pán Ježíš a jeho anděle, všude možně, chtěl bys, abys nebyl vidět ty, ale Pán Ježíš. Chtěl bys se ještě více pokořit před Bohem a vzájemně vyznávat i svoje hříchy, provinění a předstupky, proto, aby Bůh nám mohl odpustit, aby nás mohl používat s jeho milosti. Amen. Drahý nebeský Otče, my jsme teď hluboce přemýšleli o tvém slově a věříme, že toto poselství to bylo od tebe, protože ty nás veš do hlubší duchovní zkušenosti, veš nás do toho, abychom nesoupeřili, neporovnávali se s druhými, s ostatními, ale jenom s tebou, abychom předkládali druhého za přednějšího než sebe, protože všichni jsme stejní a přejeme si, abychom prostě se ztratili v tobě, aby jsme vítěti a hlavně to tvoje přání. Děkujeme, že sloužíš nám slabším neustále a odpust nám, Pane, když jsme si prostě když jsme využívali svou sílu a všechno možné, proto, abychom pokazili toho druhého, abychom se sami vyvyšovali a prezentovali se v nejmocnější podobě. Prosíme tě, Pane, abys ty mohl být mezi námi, abys ty mohl být oslaven. A Pane, prosíme, abys ty vedl ještě další program, aby byl k tvé oslavě i naše rozhovory, potom naše sdílení, aby to bylo v takové posvátné atmosféře, ve které se už naladíme na ten další duchovní společný čas i v rámci těch dvojic nebo v rámci těch 10 dnů, co nás čeká, abychom opravdu mohli duchovně připravení vejít do této akce, k
která je tvoje akce. A děkujeme, že jsi i s námi, i kdyby se něco kazilo, že to vůbec nevadí, ale že se s tím ponaučíme a že přesto si to všechno vyjdeš. A děkuji, že vůbec věřuješ tuto akci nám, slabým křehkým lidem, kteří tolik chybujeme. V tvé jménu se modlíme. Amen.